Čau, vítám vás u novýho podcastu. Dneska netradičně to není rozkecáno, ale je to nachcípáno. Takzvaná soutěž, kdo dřív umře. Můžete tipovat v komentářích. Oba dva jsme nemocní, ani jeden nemáme covid. Ano, i v téhle době existují nemoce, u které nemusíte mít covid. Je to neuvěřitelný, ale je to tak. Abych vás uvedl do situace. Já kašlu a smrkám, ale cítím se v pohodě. Vlko se cítí velmi špatně, ale nekašle. Jenom smrká. Jenom smrká. Takže jen tak na úvod, abyste věděli, jak to s náma vypadá, jak je to s naším zdravotním stavem. Což jste se spoustu z vás se ptalo, konkrétně nula. A Vlko, pojď nám říct, o čem kromě naší nemoci se dneska budeme bavit. Manchester City ukázal, že je na jiné úrovni, povedal pan Fernandes. Sancho je von z dominácie Anglicka, prekvapujúco. Aston Villa vyhodila manažéra, Ancelotti priznal, že Hazard nie je v reále nadšený, Xavi trénerom Barcelony, potom máme nejaký Newcastle, opäť Barcelona a Dembele, West Ham, David Moyes, pardon, Daniel Kšetinský je krúček od nákupu podílu ve West Hamu, no a taktiež, co bude s Dúbravkom. Takže 10 tém, pomerne, by som povedal, zaujímavých. Hezký, chválem. Môžeme ísť na prvú a tá je tvoja. Jo. Manchester City ukázal, že je na jiné úrovni, řekl Fernandes. Stále více a více se naklání pozice manažera Ole Gunnara Solskjaera. Podle záložníka Bruna Fernandéše přitom bude pro začátek stačit, pokud každý začne sám u sebe. Musíme méně mluvit a více pracovat, řekl Fernandes. Potřebujeme změnit přístup. Nestalo se nám to poprvé. Neudělali jsme pro úspěch maximum, vyhlásil portugalský reprezentant. Manchester City měl ve včerejším zápase jasnou převahu, kterou dokumentovalo 68% držení míče, zároveň ale třeba podstoupil více sprintových náběhů. Pokud chceme být na stejné úrovni jako Manchester City, musíme přidat, protože zápas ukázal, že nedosahujeme stejné úrovně, uvedl Fernandes. Každý se musí podívat do zrcadla a říct si, co můžeme udělat lépe, dodal ofenzivní záložník. Tak, jako City je 100% na jiný úrovni, co si budeme povídat. Tři levely, možná vyšší. Jo, tak jako ten zápas, to byl úplná... To nebylo o nic lepší než s Liverpoolem. Jediný rozdíl byl, že David zachytal jako top zápasek svině. Sice ten jeden gol byl jeho, to jako byl. A i Showa. A jo, i Showa, ale jakože musí tohle jako chytit, no. Ale jinak chytil podle mě minimálně 4 čistý góly, možná 5. Jakože čistý gólovky, úplně totál. A United prakticky měli jednu střelu, která byla jakž takž nebezpečná. To byl ten volej Ronalda, ještě myslím, že v prvním poločase. V prvom poločase to bylo ještě, ano. No. Tak v druhém poločase se prakticky už ani nehralo. Guardiola to uhral takticky, že nedá nám 5, dá nám iba 2 a Solskjaer ostane. Takže to sa vlastne aj deje. Keďže podľa posledných správ, čo som čítal, ESPN a The Athletic, síce nie Fabrizio Romano, tak Solskjaer údajne ostáva manažérom, čo je za mňa nepochopiteľné a prekvapujúce, ale vraj nedochádza k zmene. Podľa mňa to dojebali proste s tým kontem. Oni proste nečekali, že to podepíše inde. Myslíš? Fakt si myslím, že jo. Fakt si myslím, že to proste posrali. Protože ono vlastne sešlo do toho s tým, že teďka že dostal ultimátum na ty 3 zápasy teďka. S tým, že porazil teda Tottenham. Ale potom remíza s Atalantou. Sorry, ale to není nic pozitivního. A totální, jako není to debakl, ale herní debakl od City. Ale extrémně herní debakl, jakože... Tak 2-0 nezodpovědá tomu, co ne, se dělalo absolutně, na jihrisku. To vůbec, to byl prostě 5-6-0 zápas. To by odpovídalo. 5-0 by naprosto odpovídalo tomu průběhu zápasu. Jakože to byla totální dominance a vůbec United se nedostali absolutně, ale absolutně do ničeho. Tam nebyl ani náznak ničeho. Jako já jsem jednu chvíli si myslel, už jenom ten přístup, ze kterým přišli do zápasu, to bylo jak když Barnley jde hrát proti City. To bylo jak když tam máš úplně neschopný fotbalisty, který si vůbec nevěří, nebo takhle jinak. Když tam máš fotbalisty, kterým ty nevěříš, že by mohli něco dokázat. Jako extrémně negativní přístup, který jsem nezažil ani za Moyese. A to Moyes byl brutálně kritizovaný za to, že hrál defenzivně, že jsme se soustředili na to, že jak zabránit tomu,
nebo jak zabránit silným stránkám soupeře a nesoustředili jsme se na sebe, to byla velká kritika na Moyese. To, co předvedl za mě Solskjær, je prostě no absolutní skandál za mě. To jít s takovýmhle přístupem do zápasu je úplný bullshit a prostě nemá to nic společného s těma hodnotama, o kterých furt mluví a bohužel o nich jenom mluví. Za mě je to, že jít, akože hrát na breaky, očekával jsem to, podal jsem si OK, veď tak vlastně porážeme. My tak vlastne porážame City v posledné roky, pretože Ole má dobrú bilanciu proti Guardiolovi práve kvôli tým breakom napríklad. Viem. Ale hrať na breaky s Ronaldom a Greenwoodom, ako dvomi hráčmi jedinými, ku všetky úcte Ronaldo je rýchly, ale keď je tam stále Walker a ďalší hráči, tak to nie je proste, že ja neviem, Prime, Tering, Lamptey alebo niekto proste úplne že Mbappé. To už Ronaldo nie je. Navyše, na wingbacku proste bol Show a Van Bissaka, to nie sú tiež nejakí rýchlicia hráči do breakov. A je tam potom Bruno. A to bolo všetko. Takže my sme hrali na breaky, ale v podstate sme tam ani nejakých ultra rýchlych hráčov nemali. Proste nebol tam Rashford, nebol tam... Hlavne ten Rashford mi tam akože brutálne chýbal. Pretože on je taký, že mašina, rýchly, výborné nabehy za obranu. Videli sme to v prvých zápasoch, keď sa vrátil po zranení. Vlastne všetky jeho góly boli po výborných nábehoch. Skvelá prihrávka, Rashford dokáže behať. A my ideme hrať na breaky s Ronaldom a Greenwoodom. A to ještě Greenwood hrál prakticky středního záložníka. Jako. No, takže za mě to bylo jakože nepochopitelné. To nebylo, že hráme na breaky v 4-2-3-1 jako obvykle, že je tam, já nevím, Rashford, Bruno, v útoku Cavani a na pravom krídle, jako kedysi, já nevím, bol Daniel James, hoci a je tam bol. Ale prostě to bylo aspoň, že hráme na breaky a máš tam těch typologických hráčů, kteří to dokážou uhrať. Ale my ideme hrať na breaky so Showom, Van Bissakom, Ronaldom a Greenwoodom. Akože halo, to kde sme? Akože, to bola úplná katastrofa, keď som videl tú zostavu a to herné poňatie, že ako sa hrá, ako si povedal, tak to bolo jasné, že ten gól proste nedáme. To bez šance, to vôbec. Hrúza, des, Solskjær ostáva, ja som nesmierne sklamaný. No ale uvidíme, tak možno ešte Fabrizio Romano vyjde s niečím. Vieme, že je repre pauza, čiže na to rozhodnutie majú trošku dlhšiu dobu. Takže teoreticky Solskjær môže odísť aj v piatok, sobotu. Jo, ako ten čas tam je, ale za mňa už to, že neodešiel hned po tom zápase, je za mňa obrovský sklamání. Ale akože fakt obrovský sklamání. Protože proste s týmhle prístupem za mňa to proste není OK, no. Určitě ne. Ono mě by ani nevadilo, kdyby se prohrálo. Nejde o to, že se prohrálo. 2-0 je za mě. Kdyby se prohrálo 2-0 a byl to dobrý zápas, prostě víme, že si ty jsou dál. Nevadilo by mi to. Ale prohrát jako takovýmhle způsobem a jít tam s takhle negativním přístupem, kdy fakt to bylo jak když jeden tým hraje o sestup a druhý o titul. No tak právě. Mi to prostě přišlo, ta mentalita byla taková, hele, hlavně, podle mě cíl Solskjæra ani nebyl uhrát bod, podle mě cíl Solskjæra byl nedostat bůra. To je jako podle mě můj point, aby si udržel práci, prostě cíl byl nedostat debakl. Nevím, a jako s touhle mentalitou tam mít, tak to je absolutní tragédie a ještě víc, co mě štve, tak je, že on je ten furt, kdo mluví United Way. Co má tohle společného s United Way? Viděli jste někdy Fergusona hrát na 8 obránců a Rooneyho v útoku? Nikdy to neudělal. To je prostě jako úplně... Tohle vůbec nemá nic společného s tím, o čem tam mluví a tak dále. A jako, tak já Solskjæra nemám rád. Jako na začátku mi samozřejmě nevadilo, ale už na konci té první poloviny sezóny už jsme ho kritizovali, že... By tu práci nedostal, jako reálně. Kdyby tu smlouvu nepodepsal hned, ale kdyby mu to nechali do konce té první půlky, kdy byl jako náhradní manažer, tak by ji prostě nedostal, že ta forma na konci sezóny byla úplně šílená, ale jo, ok, udělal potom dobrou práci. Nakonec ten tým je teďka fakt dobrý za mě, jenom prostě já už v něm absolutně nevidím. A ty hráči asi ho i mají jako rádi, to jako jo, ale podle mě tomu absolutně jako nic nepřináší a zase týden co týden se bavíme i o tom stejným, zase Van de Beek tam nastoupil, Kate nastoupil aspoň na 10 minut. Jako jaký byl důvod toho, že tam nenastoupil, to, že nenastoupil od začátku, jako chápu, že prostě nehraje, ale to, že tam nešel aspoň v 60.
za mě úplný skandál, když uprostřed hřiště jsme byli absolutně tragický, ale jakože to bylo, to do ní nebyli schopní přihrát ani jeden. Mm-hmm. A prostě nechat toho Van de Beeka na té lávce, tohle mě prostě nikdo. Hej, to je jako jedna z mnoha situací, ve které já bych hrozně rád, hrozně moc rád seděl a poslouchal, jaký je důvod toho, že Van de Beek nehraje. Já bych to tak moc rád věděl. Já chápu, proč nehraje Sancho, i když si úplně nesouhlasím. Ale dokážu to tam pochopit, protože je tam Greenwood, je tam Rashford, občas se to změní, takže hraje Ronaldo s Cavanem společně, je tam Lingard, je tam fakt raketa hráčů. Ale na postu Van de Beeka není vůbec nikdo. Ale jakože nula hráčů přesně. Protože toho Freda jiný musím počítat. Jakoby. To je, takže to je pro mě jako obrovská záhada. A ve mně to třeba evokuje situaci prostě Pogba před odchodem do Juventusu. Úplně prostě hráč, který byl jasně lepší než ty, který tam byli, ale prostě nedostal žádnou šanci. Je to samozřejmě jiná situace. On byl tehdy mladý, Van de Beek je zkušený, vyhraný hráč, o to víc je to prostě alarmující. A podle mě kdokoliv přijde do United, tak jsem přesvědčený, že Van de Beek bude hrát základ. Jsem o tom naprosto přesvědčený. A já jsem naprosto nadšený jeho mírou profesionality. To je neskutečný. Jako, jak moc je Van de Beek profesionální, tak tohle jsem hodně dlouho u žádného fotbalisty neviděl. Mě tohle udělat Solskjær, tak vole, po něm hodím kopačku, jak Ferguson hodil po Beckhamovi. A já jsem takový bušný, jako jo. Ale jakože, no. No jako to je úplně na mě extrémní skandál, no. Já bych ještě doplnil, že áno, že Solskjær od tej prehry s Liverpoolom akože zmenil trošku štýl, že dal to na tých piatich obrancov, pretože defenzíva bola akože katastrofálna. Ale keď sa pozrieme, on prakticky vôbec nezmenil ani hráčov, vieš, že dajme tomu, Lingard stále sedí, Van de Beek stále sedí, že on akože zmenil štýl, dal to na 3-5-2, ale poviem to, Luke Shaw, polovičný hráč minulej sezóny, hrá stále, Telez nehrá. Rovnako obrancovia, rovnako stredný záľov. Proste vždy to o tých istých chlapoch. Že proste nám sa nedarí, ale nehľadáme niečo iné, čo by mohlo fungovať. Neskúsime dať 90 minút Donnyho, neskúsime hrať, ja neviem, Lingarda a nejaké iné mená, že možno trochu chlapci zamakali na tréningu a podobne. Samozrejme, Solskjær vidí, hej, v tom procese. Ale že prečo neskúšame meniť tých hráčov? Ako systém sa zmenil, ale v podstate hrajú stále tí istí borci. Ako dobre, teraz sa vytiahol Bailly, lebo sa zranil Varan, ale prečo sa nedá šanca Lingardovi, akože Van de Beekovi a podobný? Veď tí hráči proste, boli by horší? Nie. Stále je to proste to isté. Stále hrá tragický show, stále hrá Fred, stále hrá McTominay, to isté dokola. Non-stop, non-stop. Miesto Maguire. Toho, aby sa skúsil, Maguire, presne, miesto toho, aby sa skúsil nejaký iný hráč, Telez. Prečo nehral Telez? Ja neviem, že by bol lepší. Ale veď čo, už fakt 2 mesiace hrá totálne hovno a on ešte nevynechal ani jeden zápas poriadne. A za mňa je přetížený prostě, no. A by the way, TS odehral jeden zápas a bol úplne výborný. Nevím, myslím, že to bol snad v Lize mistrů, myslím, že to bolo, ale akože hrál fakt skvěle. Takže tomu poradne nerozumiem, no. Že vlastne systém sa zmenil, OK, za to mal u mňa Solskjær plusko. A keď si nemyslím, že 5-2 je ideálne, ale... Změnil se systém k tomu, na co absolutně nemá hráče, tak na co ty hráče v létě kupoval, když teďka změnil systém a najednou mu sedí na lavičce Greenwood, Rashford, Sancho, Martial jde do piče, to mě zajímá. Ja, ale chápeš, ale aj tak si myslím, že OK, že nedarilo sa, tak aspoň to zmenil. Lebo keby to nemenil, tak by sa sa kritizovalo, že nič nemení. Akože za mňa je to OK. Ja s tým tiež nesúhlasím, ale... Za mňa by dávalo mnohem väčší smysl hrať tú stejnou formáciu, ale vymeniť tie hráče, než zmeniť formáciu hrať stejný hráče. To je úplnej bullshit. Zvlášť hráče, do ktorých proste nemáme. My sme nechteli Conteho kvôli tomu, že nemáme hráče do 3-5-2. Co hraje? Nemáme Conteho a ešte do toho hrajem 3-5-2. No tak to je úplne v píči, že jo? No tak akože to je už úplný škandál, samozrejme, s tým súhlasím, že... Nemať Conteho a hrať 3-5-2 je trošku prúserno, že? No, to je proste úplne mimo proste, no. A úplne mě vytočil Gary Neville, kámo. Teďka som koukal na studio, úplne som měl na ní nervy, hej, mám poslední dobu na ní úplne nervy, na Garyho. Protože on se brutálne zastává Solskjæra, ale v takových věcech, že ty pičo, úplne mimo, hej. To fakt? Některé věci dávají smysl, kámo, ale teďka se bavili o zápase City United a bylo to ve studiu. No a Gary teda nebyl ve studiu, on byl v tom Gantry, to znamená, že on asi komentoval ten zápas a potom
víš, jak si volají ze studia, volají do toho komentátorského, on jim tam dával zpětnou vazbu. No a prakticky tam Micah Richards tam dával dobrý jako docela postřehy. A oni se tam o něčem bavili a on prostě začal vytahovat to, že vedení United není na stejný úrovni. To znamená, že vedení United, tím myslí management, je v City a v Liverpoolu mnohem lepší. A já si jenom kurva říkám, do prdele, teď přitáhli Ronalda, Sancha, Varana, teďka v létě. Dohromady ty hráči stály kolik? 120 mega? 130? No, tak asi. 150 no. Možná. I kdyby 100 pade. Tak prostě 150. Ale kámo, přitáhli jednoho z nejlepších stoperů na světě, jednoho z nejlepších útočníků na světě a jednoho z nejlepších křídel na světě. To je za mě jako fakt. Absolutně, ty hráče za takovouhle cenu, je to úplně husarský kousek, za mě. Mm-hmm. Do toho současného, nebo do toho United, jako z minulý sezóny. A takže jakákoliv kritika vedení, a, nebo dobrý, můžeme kritizovat vedení jako Glazerovce, ale co udělali Glazerovci špatně v létě? Vůbec nic. To je jenom takový to klasický, že United mají na piču vedení. Nemají. Měli absolutně dokonalý léto. Absolutně dokonalý. Dobrý, mohli se prodat nějaký hráči a tak dále, ale evidentně ty hráči, který by jsme prodali, tak jsou šerhere v základu, takže evidentně prodat nechtěl. Ale měli jsme fakt jakože dokonalý léto. Mohl přijít ještě defenzivní záložník, neříkám, že ne, ale nikdo nemůže nic vytnout vedení. A jak pod takovýmhle skurveným výkonu můžeš kritizovat vedení? Ale akože kritizoval prečo? Akože, že nemá hráčov Solskjær? Ne, to bylo právě úplně mimo. To bylo kvůli tomu, že oni prostě dávali brutální sady Solskjærovi a on se ho snažil nějak zastat, Gary, tak prostě vytáhl to, že United mají horší vedení. A já jenom, WTF, to nemá vůbec nic společného se současnou situací. To nemá nic společného s tím, že jdeme hrát jako Barnley. To nemá nic společného s tím, že Van de Beek neodehrál ještě ani jeden celý zápas. To nemá nic společného s tím, že jsme koupili hráče, který jsme hledali 2 roky a teďka prakticky tam chodí na 5 minut, že jo. Takže toto no, úplně právě jako mimo a mě právě vytáčí tohle, jak se zastávají těch svých jako kamarádů prostě. No já to na jednu stranu chápu, kdyby to byl prostě můj kámoš, tak se ho taky zastanu, i kdyby to třeba bylo někdy za cenu toho, že nebudu 100% objektivní, jo. Ale tohle bylo už za mě jako moc a Gary mě fakt jako vytáčí s tím Solskjærem, že ono jako kritizuje za ten výkon, že řekne, že ten výkon byl špatný a tak dále, ale zápětí dodá, že třeba potřebuje čas a tyhle věci. Říkám, pičo, na co potřebuješ, tak tam potřebuje 20 let, aby vyhrál jednou zápas, víš, jakože to nedává prostě smysl a i s tím kádrem prostě, no. No, asi tak, no. Je to náročné, je to velmi náročné. Vravím, že já jsem překvapený, že ho neodvolali, fakt jsem s tím rátal. Já taky. A za mě je to oddělovanie nejaké veci, ktorá sa stane, nehovoriac o tom, že odvolajú ho ďalší zápas, ktorý asi zrejme tiež prehráme a naša situácia v tabulke bude zase horšia. Že myslím si, že to nemá už zmysel naťahovať, ale zjavne sú to rozumnejší ľudia ako my, tak OK. Tak prečo nie, Solskjær, bude tu aj ďalší zápas. Neviem, s kým hráme, ale určite je to náročný zápas, takže prečo nie, no, uvidíme. Uvidíme. Nový manažer nepripadá teda do úvahy. Ona ještě otázka, jakoby, jestli vůbec jako chtějí ty varianty, protože já nechci manažera za každou cenu. To jsem říkal už v minulém podcastu a znova to opakuju. Já nechci, aby někdo přišel, aby odešel Solskjær. Za mě to jméno číslo 1 je Zidane, jméno číslo 2 je Ten Hag, ale upřímně nikoho jiného bych asi nechtěl. Ale nemůžeš nechat manažera, který zjavně prostě... Ne, já tomu rozumím, ale to já bych byl třeba pro dočasného, i kdyby to byl měl být ten Giggs prostě. Ale s tím, že ten dočasný je dočasný, beze změny. I pokud nevyhraje titul, tak je dočasný prostě. Já bych dočasného kámu už nechcel, zvlášť bývalého hráče. Já bych ho chtěl, ale hrozně bych se bál toho, že dostane dlouhodobou smlouvu. No právě. Tak by to přesně dopadlo, podle mě, já to už nechcem. No to já jakože ty vole, tak to bylo nejvíc prdele, no. Nám treba dočasného manažera, jako byl kedysi v Chelsea, Hus Hiddink. Jo. Úplně ideálna voľba, ideálny scenár, ale to by se podle mě nestalo. By přišel Giggs a ještě by to nakonec dostal. No tak to by bylo úplně v prdele, to jako. Takže asi toľko k tomu.
Nič proti Giggsovi, my ho máme radi, ale... No jako, jako fotbalistu jo, ale prostě nechce jako trenér United. My potrebujeme trošku iné mená. Čaká nás teraz zápas s Watfordom. To by sa mohlo vyhrať, aj keď ďalej Villarreal a Chelsea, Arsenal. Takže here we go. No uvidíme. Uvidíme po dvojku. Opäť ostávame pri hráčovi United. Jadon Sancho vypadol z nominácie Anglicka. Doplatil na slabú formu po prestupe do United z Borussie Dortmund. V prebiehajúcej sezóne nastupuje prevažne z lavičky a ešte ani neskoroval. Tréner Gareth Southgate môže v útoku počítať s jeho klubovým spoluhráčom Rashfordom, ktorý sa zotavil po zranení ramena. V drese United strelil v 5 zápasoch 3 góly. Do nominácie sa nedostal ani ďalší útočník Červených Diablov Jesse Lingard. Jadon a Jesse príliš nehrávajú oproti iným hráčom na ich pozíciách. Obaja to pochopili, keď som s nimi hovoril. Som si istý, že sa vrátia, povedal Southgate. Asi očakávané. Či? Tam veľmi nie je o čom. Proste Sancho, no za čo by to malo byť v tej repre? Jo, Lingard, jo, dáva tiež, to smysl. Tiež, dáva to smysl. Nemá... Jedna vec ma ale zaujíma tvoj názor, akože by sme odbočili trošku o United, že by to nebolo iba o United. No. Tak Southgate nominoval jednak Maguire'a a jednak Harryho Kane'a. Maguire'a, keby sme nejako vypustili, tak čo hovoríš na nomináciu Harryho Kane'a? Zobral by si ho? Jo. Aj napriek tomu, že hraje úplnú tušku. Jo. Hele. Jo, kvůli tomu, že prostě ještě pár měsíců zpátky byl prostě nejlepší hráč Anglie. OK. Z tohle pohledu jo, nedělal bych to tak a naopak bych to bral, víš, mají Andoru a San Marino. A za mě nevím, koho mají, nevím, s kým hrají, takže to no, zase nevím. No to já jsem, myslím, že mají tyhle dva a já bych to jako trenér bral tak, že prostě Kaneovi nemůžeš nevěřit za mě a to, že má třeba špatný teďka 2 měsíce nebo 3. OK, to není dobrý, ale no ale osobně bych ho bral, protože dlouhodobě ukazuje top výkonnost. Na rozdíl třeba od takového Maguire'a, který dlouhodobě ukazuje nevyrovnaný výkony. Uh-huh. Má výborný 3 měsíce a pak hrozný 4. Víš, jakože Maguire měl výborný momenty v United. A jako to byly tam... I ten čas byl kritizovaný dost neprávom, by som povedal. Jo, souhlasím, ale zároveň tam měl i spoustu momentů, kdy byl prostě mimo a teďka podle mě snad nejhorší, kdy byl od té doby, co přišel. Ale... No, ale u toho Kanea, jo, hele, udělal bych, jeho bych vzal. Neříkám, že kdyby i na té další repre pauze zase se mu nedařilo, tak už asi jako ne, ale takhle bych ho furt bych ho jako bral, no. OK, to ma tak zaujalo, pretože to sa dosť riešilo, fanúšikové to dosť riešili, že proste nominovaný Harry Kane, že začo, keď proste dal tam 3 góly, myslím, v konferenčnej líge a to je všetko. Jo, ale víš, co za mňa väčší skandál? Že no. Vinicius nebyl nominovaný do brazilský repre. To je za mňa ale... úplne šílený. Jako. To vážne? Aha. A dôvod? Neviem, ja som dneska poslouchal podcast Fabricia, takže on to tam říkal. Práve na to nadával. Kakos! A to je za mě jako úplně šílený, kámo. To je za mě jako úplně, jako však ten borec je jeden z nejlepších. Já jsem taky nevěděl, že nekoukám, koho Brazíle povolal, nebo ne, že jo. Mě to je nějak jedno, ale právě jsem zaslechl a to je za mě jako úplně. A nemůže tam být nějaký důvod, že? Ne, však on tam se bavil, nebo říkal i to, že i v reálu se tomu jako divili, že to nechápe nikdo. Co na něho zabudli chlapi? Nevím. Taky by mě to zajímalo, no. Ale tak, kámo, to může být podobný případ jako Laporte. Vem si, jak dlouho Laporteho nepovolili do francouzský repre. A to bylo v momentě, kdy byl nejlepší stop, nebo druhý nejlepší stoper Premier League po Van Dijkovi. A stejně tam dostával přednost Umtiti a Lenglet. Uh-huh. Jestli si pamatuješ na to. A jo, dokud a nakonec to Laporta donutil změnit reprezentační dres, že jo. Ale víš, jsou taky situace, které, to je to stejný ten Van de Beek teďka, že jo, je sice klubová situace, ale je to vlastně jako něco podobného, nebo oni, i ty repre trenéři mají svoje koně. Vím si, že Sterling byl úplně tragický v sezóně a potom hrál na mistrovství Evropy základ, že jo. Jo. Takže tam víš, těch situací jako, prostě každý trenér má nějaký svoje oblíbence. A dokonce je napísané, že Vinicius nie je opět nominovaný.
No. Čiže on už znamená, že... Asi nebol ani predtým, no. Jo. A pozerám, že nominovaný... Neviem, kde je to nominácia, ale... Chcel som vidieť, že vlastne na úkor koho ho nenominovali, vieš? To by ma... Tak to je jednom na úkor koho, určite ako tam bude spoustu hráčů, ktorí by tam nemuseli bejť, jo. Víš, i kdyby tam mělo být třeba Richarlison, který je velký jméno, tak jako jeho forma versus forma Viníciusa, to je nic. No, za mě tam bude určitě nominovaný ten Rafinha z Leedsu, to si myslím. Určitě, jo. A bude tam Richarlison, určitě. Možná tam bude i Neymar, že jo. No, když tak to zdravej. By se asi patrilo. No, tak Neymar jako má hroznou sezónu, teďka dával teda o víkendu 2 góly, ale jinak on je šílený, že jo. Myslím, že teďka dostane první gól o víkendu. Jo, nebo ne, určitě. Ne, on mě oproti Lyonu už dával jeden. Druhý, myslím. Myslím, no, že asi, druhý. No druhý a třetí, protože dával dva, myslím. Jo. Ale co asi pamatuju, tak dával jenom tu penaltu proti Lyonu, no. Bída. Hmm. Celé pe, že mimochodom tu stávku s tými 13 gólmi pre Messiho asi vyhráš, no. To by bylo největší úlet, no, ty vole. Co má, jako, on má furt nula, že jo? No, právě. Hmm. A kde je nejlepší střelec z Premier League? Salah. Hmm. Špína. Ale možno mi vidieť Choupo-Moting. A to iba za jeden, no, myslím. To že bude mať Choupo lepší minutes per goal ako Ronaldo. No tak to je ale hodne, no to je hodne pravdepodobný, když sa teďka United vôbec nedaří, no. No, jo, a tyba Salah je tady hodně jako easy. No ale kámo, jakoby na ty střelce, když se podíváme, tak tam je Salah a z těch hráčů, který já jsem tam potom měl. Ne, nikto. No, tak je Ronaldo, vole, se 4 gólama pak. No právě, vím. Protože on není Lukaku, kámo, kolik má Lukaku gólů v Premier League? Jako 3, alebo 3 myslím. No, Lukaku vůbec nemá formu, kamarád. Hmm. Jako Salah jede bomby, no, ale Vardy, ty vole, druhej, třetí Antonio, čtvrtej Mané. No vravím, ale vždy to tak je. Vždy to tak je, kámo. To nikdy vlastne tam nie sú štyria najlepší. Hmm. Tam vždycky niekto vystrelí, no akurát Salah. No, to by bol povedal, že Salah. Ale zase tam AFCON 2 mesiace preč. No možno práve, borci, ty vole, ako možno to borci využijú, možno to borci využijú. Ale tak ja, kámo, věřím furt tomu Ronaldovi, že to tam dobiehne nejak. Pú, tak snad nie. Je jako škoda, že to není ve všech soutěžích, že Ronaldo to spálí v Lize mistrů, no. No právě, no. Tak to by som nešiel, samozrejme. Inak môžeme dopísať, keď sme pri tých stávkach. Bruno, podpriemer Pogba ani nehral, lebo má červenú kartu. Kretén. Tam to ani asi nemusíme psát, už to je tak v píči, že? Ale napíšme to. OK. Aby sme to mali zdokumentované. Mimochodom, ponúkol by si Pogbovi nový kontrakt, keď sme opýtam Pogbovi? Upřímně ne, no. Čo sa zmenilo? Kámo, jakoby v poslední době hrál tak špatně, nebo nehrál, nebo upřímně, jako fakt bych mu ho nedal. Jako dal, ale ne za ty prachy, který by on chtěl. No právě. Takže, hele, jako neříkám, že to nemůže změnit do konce sezóny, ale upřímně... upřímně teďka ne, no. Musel by prostě začít hrát tak, jak hrál na začátku sezóny, no. Tie prvé 4 zápasy, myslíš? Jo. Je to pravda, no? Akože za mňa nikdy, no, s takými výkonami. Upřímne, teďka pro mňa by bol fakt Van de Beek v základu místo akože nej. Uh-huh. Nelíbilo sa mi vôbec, jak hrál tie poslední zápasy, takže... Vôbec, to bol des, to bol totálny des. Takže a teď naprosto souhlasím, že je kritizovaný akoby i právem, no. Že podle mě ty minulý sezony nebyl, za mě teďka jako znamená jako nejhorší, co tady, měl jednu éru pod Mourinhem, kdy byl horší, ale jinak za mě jako teďka... A to bylo vtedy, když byl pohádaný asi, ne, s tím Mourinhem? Jo, no jasně, no, ale jinak jako on nikdy nehrál tak špatně, jak hraje letos, nebo jakože, no, vlastně ty poslední, od 5. zápasu v lize, nebo ne v lize, ale prostě od 5. zápasu v sezóně, tak hraje fakt tragicky, jakože to je fakt hrozný, no. Mhm. A když už teda, a nebo pak nakonec nehraje, no, což jako já s tomu vůbec nedivím, že jako nehraje. Vůbec, jakože vůbec, tam nie je velmi o čem, Pogba je katastrofální, ale úplně, to je hrůza a děs. Souhlas, no. Ancelotti, jo, to je tvoje. Trojku máš ty ještě. Jo, sorry. Aston Villa propustila po páté prohře v řadě manažera Smise.
Osudnou se mu stala sobotní porážka 0-1 na půdě Southamptonu, která byla pátou v Premier League v řadě. Pro Aston Villa šlo o nejhorší sérii od roku 2017. Momentálně je v tabulce anglické ligy až na 15. místě, pouhé 3 body od sestupu. Smith je pátým propuštěným trenérem v této sezóně. Následoval v sobotu vyhozeného Daniela Farkeho z Norwiche. O kandidátech na uvolněný post zatím není příliš jasno. Už v minulém týdnu ale v médiích probleskly informace o kontaktu s Portugalcem Paulem Fonseskou, jenž naposledy působil u italského AS Řím. Kámo, toho Fonsesku mně přijde, že chce úplně každý, nebo zmiňuje se úplně u všech klubů, který hledají novýho trenéra. Je to pravda, tak už aj Tottenham sa riešil cez leto, riešil sa Newcastle a vždycky proste Fonseca je tam, no. Neviem proč, ako jestli má tak dobrý agenty, ktorí tak dobře prodávají. Popravde neviem ani jo. Tak je ako, nepřijde mi ako nejak, že a ok, tak akože aha, tá Aston Villa má ako zajímavý tým, že jo, takže ako tak Aston Villa má, by som povedal, že veľmi zaujímavý tým. Potom by tam akurát ako nemohli byť ako lepší, ono. No práve. Ale pozerám na tú vlastne jeho minulosť, Fonsekovú. Tak v AS Rím to skončilo, hej, to vieme, to bol jeho posledné angažma. Predtým mal Šachtar, kde ty kokso mal 2,37 bodu na zápas. To je a v tom Šachtaru bol úspešný, tak tam si udial meno, no, ale ako v Rímne vôbec neúspel, ne? No a predtým bol v Porte, v Pacos Ferreira, v Brage. V Brage vyhral portugalský pohár a vlastne s Portom nevyhral ligu ani nič. Čiže vlastne on má úspechy iba s tým Šachtarom. Jo. Neviem, za mňa není ako nic ako práve že special nebo tak, no takže mi to prekvapuje, že a u tý Aston Villa ani tolik ne, ale u toho Newcastlu a hlavne u Tottenhamu mňa to hodne prekvapovalo teda. Ako special asi nie je nič, ale zase je to také meno, ktoré proste musí nejako vyplňať tie priemernejšie týmy, že viem si to tam predstaviť úplne pre Aston Villu, že by to mohlo byť OK, akože meno, hej. OK to, asi jo. OK asi áno, že nemôžeme čakať, že do Aston Villy budú chodiť nejakí veľkí manažéri. Ja som ešte čítal vraj v Aston Ville, že do Aston Villy by mohol ísť, zabudol som, ale vlastne riešil sa aj Lampard do Norwichu, čiže to sú také dva kluby, kde sa ešte predvčerom rozprával aj o Lampardovi, takže uvidíme, jako, či to... V Aston Villa by sa mi líbil Lampard, teda. V Norwichi ne, ty vole, to je podľa mňa moc nízko už. No otázka, že keby Lampard vypadol v Norwichi, či v Aston Villa, takže kde by bol jeho level potom? Pretože on keby v Aston Villa ukázal dobrú robotu, tak by sme ho reálne mohli radiť na úroveň Rodgersa. Približne. Jo? Za nejakú delší dobu, jo. A myslím, keby hral nejaké 8. miesto. Dajme tomu. Tak si povieme, je to približne Rodgers level. Ale keď neúspeje s touto Aston Villa, tak kde ho budeme radiť? No, do derby. Smetisko dejín manažerských. A to myslím vážne. Jako smetisko ne, ale určite ne top týmy. No, už by reálne proste, to bol manažer, ktorý by trénoval v Championship, podľa mňa. A tak nemusel by v Championship, že jo, tak ako... Proste by trénoval ty slabší týmy v Premier League. No. V druhá polovina tabulky, proste, no. Ale uvidíme, tak ako nestalo sa, že tam neúspiel, že jo, takže ako chápeš. No jasné. Každopádne Aston Villa jedno z najväčších sklamaní vôbec v tejto sezóne. Aston no, podľa mňa po United najväčší. To je úplne v prdeli. Fakt, akože taký, ako odišiel im Grealish, ale nakúpili šikovných borcov, ale vôbec ale im to nejde. Inks ešte celkom dobre stac, ale Buendia úplne mimo a vôbec celkovo je to úplne v prdeli. Ja som z toho hotový. A to som si myslel, že Aston Villa môže atakovať, by som povedal, že prvú sedmičku, osmičku. Souhlas. Taky je to pro mňa překvapení, taky som o nich čekal mnohem víc, no. Uvidíme, jak je zvedne novej trenér. Poď po čtyrku. Ancelotti priznal, že Hazard nie je v Reále nadšený. 30-ročný Hazard nenastúpil v základe Reálu ani v jednom z uplynulých 6 duelov. Vtedy proti Šachtaru do Lige majstrov sedel iba na lavičke. Má svoju kvalitu a trénuje dobre. Zaslúži si viac minút a dostane ich.
Môže to byť zajtra, ale aj nie. Dôležité je, že sa dokáže sústrediť, povedal Ancelotti. Veľmi dobré vyjadrenie Ancelottiho. Za mňa Hazard skončil v Reále Madrid. Už len to, že v poslednom zápase vlastne hráli pred ním mená ako Asensio, Lucas Vázquez, Vini je pred ním, Rodrigo je pred ním, prakticky každý krídelník je pred ním v aktuálnom Reále Madrid. Aspoň sme to mohli vidieť v posledných zápasoch Reálu, kedy fakt na pravom krídle nastúpil radšej Lucas Vázquez ako Hazard. Hmm. Takže za mňa Hazard do videnia v Reále Madrid a už len otázkou ostáva, že kto ho vykúpi, kto ho vyslobodí. Vieme, že s Baleom sa to nestalo, nepredajný hráč, Chámez šiel zdarma do Evertonu a uvidíme, či, ako to bude v prípade Hazarda. No, myslím, že on má štvoročný kontrakt, ak sa nemýlim, takže už iba tvoj. No, ale hlavne ten plat jako je šílený, toho nikdo nemá šance vyplatit, že jo? To on by musel si useknout 80% platu. No. Otázka, jestli bude chtít ve 30 letech, že jo? To je ďalšia vec. To je ďalšia vec. Vieme, že Hazard v posledním období... Hele, upřímně, být v situaci Hazarda, co bys udělal ty? Byl bys ochotnej? Nebo takhle, máš prostě možnost buď v reále prostě pravděpodobně nehrát a pobírat... Určitě nehrať. No, a pobírat, dejme tomu, já nevím, kolik on může mít, no prostě raketu nějakou. Velkou raketu. A nebo jít hrát a mít 20% oplatu. Myslíš, že iba 20%? Tak kámo, o kolik on může mít? Já si myslím, že on jako bude mít takých 600. V čistom? No nevím, kolik on může mít, jako to je nějaký odhad, no, ale jako podle mě... Vraj 20 600. Milionů. Vraj 20. Tak to není tolik, ne? Tak to je 400 třeba? 400. No a na kolik ale kámo může jít Hazard, jako? 150. No, tak to není za stolik, tak to máš někde na 50%, no, na 40. No jasné. No. No, tak jinak, tak šel by si radši, když si vemeš, že ti je za chvíli 1,30, tak podržel by si tam ty dva roky, anebo bys šel hrát, dejme tomu někam, protože stejný žádný velký tým tě neveme. Tak myslíš, že ani na hostování ho nikto nevezme? Tak na hostování asi jo. To je pre mňa jeho jediná záchrana. Ísť niekde na hosťovanie a chytiť sa. No to jo. A pre mňa do toho Real Madrid aj pôjde, že risknú to ako s Baleom. Jo. No tak druhá vec je, že Bale sa nechytil a stejne ho nekoupili, pretože on proste nechtiel slevniť zo svýho platu, že jo. Ale celkom sa chytil v tom spotrebe, akože nemal zlé. Ja som říkal, že sa chytil. Si povedal, že nechytil. Aha, tak ja som, tak som myslel, že sa chytil, ale stejne ho nekoupili. No, tak ale tak vieš, veľký plát, veľké všetko, no. No práve, ale to Hazard bude mi stejný. To je pravda. To je pravda. Tam bude úplne stejný problém, že jo? A tam, akože je pravda, že Bale, ako... S ním je to trošku složitejší. No, neviem, či to s Hazardom nie je menej zložité aj náhodou. Či s Baleom. Pozri sa na Hazard, ako jak tam rozprával ten jeho kolega nejaký, z nejakej repre, že proste Hazard na hamburgere a proste... životný štýl a podobne, neviem. Bale mi prišiel v tomto smere ako väčší profesionál. No to jo, tak on sa udržuje kvôli golfu, že jo. Hazard už ani kvôli tomu, no. On už môže ísť súťažiť v rýchlosti jedenia, proste, vieš, s tým pupkom jeho. Neviem, no, za mňa proste končí tá šanca pre Hazarda v Reále Madrid, tým tam už veľmi nie je o čom. A príde Bale a Bale bude hrávať, určite bude hrávať viac ako Hazard, takže ešte aj on bude pred ním, takže reálne bude Hazard nejakým 5. 6. krídelníkom v Reále Madrid. Do Newcastle s ním. To by si pomohli, no, ty vole. No. Saint-Maximin Hazard, dvojica. Kámo, ale stejně je to crazy, když si uvědomíš, jak byl Hazard brutální v té poslední sezóně, než odešel. Kokos! Já tomu vůbec nerozumím, jak takhle fotbalista může z ničeho nic přijít. Jako prostě zhoršit se o 98%. No. To je až neuvěřitelný, on byl úplně brutální, byl fit, byl rozdílovej. A já jsem si nedovedl... Já jsem upřímně mu nevěřil, že nahradí Ronalda, jo. Protože prostě Hazard nikdy nebyl tak hladovej a nevěřil tak jsem. Tak gólovej hlavně. Tak no. Tomu jsem prostě nevěřil, ale čekal jsem, že bude jako herně no prostě absolutní extra třída, jakože to tam bude totálně drtit. No.
Ale ono se to ale že vůbec jako nestalo. No. Ako mávať 16-15 Premier League v poslednej sezóne, tak akože klobúk dole. A hlavne, jako to je jedna vec. A druhá vec je, že on měl ranec driblingů takových těch, který neznamenali gól ani asistenci. Vytváral priestor prostě. Jo, ale brutálně a zrychlo, on prakticky tam byl tvůrce hry. Víš, že přes něj chodily ty akce a měl třeba i druhý asistence a ranec takovýchhle a vlastně na něj se navázal, on dokázal obejít tři hráče, pak to někomu přihrát, pak tam měli ostatní hráči víc volno, takže jako no zajímavý, no. Zajímavý a on podle mě tím, že došel do Reálu, tak on tam vždycky chtěl, on to byl jeho dětský sen, akorát ten dětský sen vzal trochu jinak než Ronaldo, no. Dosáhl jsem to, dovidenia. Ne, asi dosáhl jsem to, ale už tam jako, já se tomu divím, protože mně spíš přišlo, že teba, tak máš jako ten dětský sen dost, jako hrát za ten Reál, ale přece jako chceš s tím něco vyhrát, že jo, jakože ne, je to pro mě takový zvláštní, jako no, chápu, jakože má rád hamburgery, ale na druhou stranu jako ono to nebude jak jenom těma hamburgerama, že jo, když si dáš hamburger, tak se úplně zase nic extra jako nestane, jo, ale no jasné, ale keď máš 7 kilový pupok navíc, víš, ako mal v príprave napríklad. Jo, jo, ale tak to není z hamburgeru, že jo, tak to je jako to je celkovo zo stravy. No jasne, no. Ale zase ďalšia vec je tá, že aby sme trošku tomu Hazardovi nekriudili, tak potom sú tie zranenia, tie členky a podobne. Jako jo, ale otázka je, jestli ty zranenia nejsou kvôli tý nadváze, že jo. V Chelsea si pamatuju, ako okopávali v Chelsea. On byl no ale práve, neodzrkadlilo až ale teraz. Je to už možný, má skoro 30 rokov. No jasně, tak jako je to možný, ale má 30, to furt není, vem si jako Ronaldo, taky okopávali celou kariéru. Je mu 36 a furt to drtí. Len to je Ronaldo, to asi nie je dobrý etalon o porovnávanie. No, nevím, ale potom ďalší príklad taký Neymar, on pozrime na neho tiež. Tiež je okopávaný a proste to zdravie pre mňa bude iba horšie. No jo, ale tak Neymar taky ako není v nejlepší fyzický kondici za mňa. No nie. Nie je v kondícii a vravím, je tiež okopávaný a proste trpí na zranenia. A napríklad ja by som osobne do Neymara už nikdy v živote nešiel. Ne, ja bych to v žiadnym prípade nechtiel. Fakt, už nie. Rok spátne neviem, už řekl, že jo, ale teď už určite ne. A vravím, keď sa pozrieme reálne, on za 3 roky v League One odohral 40 zápasov. 48 s touto sezónou. Za 4 sezóny. To je hrozné. Za 3, ne? Už 4, teraz je 4. Jo, OK. A to je trošku prúser. A všetko skrz zranenia. Čo 4? Už má 5, kámo. A tak kámo, to nemá 48 zápasů, to je píčovina úplně. 68 tým pádom. No. Kámo, ale za 5 sezón? No je to hrozně málo, že jo? On má 20 zápasov. Musíš za ní dať 200 mega. No práve, on má 20 zápasov, 17, 15, 18 a 8. Ale ve všech sezónach měl jako brutální čísla, no. Jo, proste prvá sezóna v League One, 20 zápasov, 19 gólov, 13 asistencií. To je šílený, no. To je akože úplne šialené. Ale vravím, akože za 20 zápasov? Už je brutál, ale na druhú stranu, ty kupuješ hráča také prachy, aby hral 20 zápasov? No. Nehovoriac o tom, že on potom vlastne nehrá ani Ligu majstrov napríklad, jo? No jasne, no. Takže Neymar je podľa mňa tiež taká časovaná bomba a keby niekedy odchádzal z PSG, tak ten tým, ktorý ho kúpi, tak bude ľutovať. A on už podepsal tú smlouvu, nebo ešte ne? Ešte nie. Takže mu jaký končí na konci sezóny smlouva? Aspoň teda, ja si na to nepamätám, že by som niekde sledoval, že Neymar podpísal kontrakt. Dal bys mu být Paříži novú smlouvu, když si zohledníš zranení? Nepodpísal, podpísal. 8. mája. Jo. No dobře, a to je jedno, i když podepsal. Dal bys mu ji nebo ne ty? Musí zohlednit ten plat a tak. A na kolik let podepsal, nebo do kdy? Do 2025. S opciou na jeden rok. Takže Čávo už je zahojený. Vlastne do 34 má kontrakt v PSG. No dobře, a dal bys mu tenhle kontrakt, kdy je podle mě v top 5 nejlíp placených hráčích na světě? No druhá vec je na to tá, že tiež nechať si odísť Neymar a potom čo tu idem Mbappé je už trošku prúser. No ja viem, to je potreba zohledniť práve, no.
Asi dal. I na takhle dlouho, jo? To už je otázné, že 25. No ne, tak my se bavíme jako do 25, jo? Na druhou stranu, akože 25 to je 3,5 sezóny. Hej, takže vlastne on predlžil, nie, o 4 roky. No, o 4 sezóny predlžil. Na 3. 3 je opcia. Jako na 3 bych mu to dal taky, no, ale jako, to může být jaký ještě jako zajímavý, no, že myslím si, že tohle se paří. Jako asi jako dal bych mu to taky, protože nechat si, ale to je za mě už píčovina, že prostě oběma končil kontrakt ve stejný rok. Tohle prostě nás učil Ferguson, i když jsme se s ním nikdy neviděli, tak prostě tohle Ferguson několikrát říkal, nemůže klíčovým hráčům končit kontrakt ve stejnou dobu, protože ten klub se dostane do úplně zbytečného presu. Je to tak. Zbytečný tlak a to je prostě jedno z těch základních pravidel, který já jsem se vždycky snažil dodržovat jenom na blbým manažerovi, že jo. Aby prostě nebylo to tak, že nejlepším hráčům není všem 29, nebo není všem, jako víš, stejný věk, aby se ti nestalo, že najednou budeš mít 3 nejlepší hráče a všem bude najednou prostě 30, 31, že jo. A aby všem nekončila smlouva v jeden rok. A to jsou taky jako základní, podle mě, pravidla, které by se měly dodržovat, no. Naplnil podle těla Neymar svůj potenciál? Ne, určitě ne. Určitě ne. Ale měl famózní kariéru, ale měl úžasnou kariéru, ale za mě to, že už teďka už můžeme říct, že nevyhraje nikdy zlatý míč, to už je jasný. Tak to je za mě hrozně velký zklamání. Ale že obrovský. A obrovský, protože tenhle borec přišel, kolik mu bylo, když přišel do Barci? 21? Sezona 13-14, čiže v rok 2013. Jo, 21. No. Tak ten borec byl prostě úplný král, kámo, a to byl jediný fotbalista, který dokázal, který prostě dokázal, neříkám, že úplně nahradit Messiho, ale ve spoustě situací, ve spoustě zápasech to prostě jako dokázal, no, a přišly mi situace, kdy v některých částech sezóny byl třeba i lepší a byl fakt úžasný, jako, a když jsem ho viděl v té Paříži potom, on byl úplný král, jako ty zápasy, co jsem viděl, kámo, v Lize mistrů, kdy on hrál, jasně měl zápasy, které se mu vůbec nepovedly, ale pak měl zápasy, které se mu povedly. A kámo, tomu borcu, když se povede zápas, nemáš šanci ho zastavit. Absolutně nemáš šanci ho zastavit. To je úplně nemožný, no. Ten borec byl úplně jinde. Ale teď už je vidět, že letos je pomalejší. Přijde mi, neřekl bych, že jako tlustej, ale přijde mi takovej zalitější prostě. A fakt jako kdyby mu chyběla taková ta mršnost, kterou měl v minulých letech. Ale doplním, že vlastně, keď si rozprával o tých výborných sezónách v Barceloně, tak sezóna 15-16 v La Ligue, 24 plus 16. No. A to je jenom v lize, to nejsou v tom pohárený, v tom Liga mistrů, no právě, a tak dále. No právě. To je jako úplná šílenost, on byl fakt jako famózní a tak není divu, že stál nejvíc v historii. Jako je to nejdražší hráč v historii fotbalu, že jo? Jo, ale potenciálně naplnil určitě. Za mě taky ne, no. Ale i tak byl jeden z nejlepších fotbalistů, který kdy hráli, třeba za mě byl to jeden z nejlepších fotbalistů, který kdy hráli v Barceloně. A přesto nenaplnil potenciál. A to je úplně, že to ti ukazuje, jak až dobrý mohl být. No. Ale za mě nebylo moc lepších hráčů, který hráli v Barceloně. A to Barcelona je obrovský, jeden z největších klubů na světě. Ako souhlasím, ako já určitě souhlasím, ale celkovo prostě, keď se pozdeme na Neymara a tyho posledné 4 roky v tom PSG, tak prostě nemůžeme to hodnotit až tak pozitivně. Statistiky jsou brutálné, ale prostě ten počet zápasů, zranění a tak, to je prostě škandál. Vieme, večný, už teda sa blíží za chvíľu február, marec, sestra bude mať narodky, on sa zazraní proste. Dlhodobý problém, hej. Nehovoriac o tom, že proste, nie, fakt, akože, hlavne tie čísla. Čísla sú dobré, ale keď si predstavím, že on by hral dvakrát viac, pretože v každej sezóne odohral prakticky polovicu zápasov. Keby odohral dvakrát viac, tak on by mal 30 gólov pravidelne v lige. A 15 asistov. A to by som si povedal, že wow. Ale teraz má výborné staty, ale keď odohrá polovicu, lebo druhú polovicu premárodí kvôli nejakým ostatným veciam, ktoré možno súvisia aj s tým jeho životným štýlom, tak to je veľká škoda. Karnevaly. Karnevaly. S Willianom spolu tancujú. Na druhú stranu
Potom sa pozrieme na počet gólov v Brazílii a reálne on ide prekonať Pelého, hej. Akože klobúk dole, no. Hej, tak to je už trošku zase veľká vec. Na druhú stranu, Pele má trikrát majstrovstva sveta, hej. On nemá ani jedno. Takže... Čiže veľký hráč, ale keby niekedy robím video, že premerhané talenty alebo niečo podobné, Neymar je určite tam. Jo, za mňa taky, ale to přesto, že ta kariéra jako byla brutální a třeba oproti takovýmu Robíňovi to se vůbec nedá srovnat, že to Neymar byl úplně jinde. Jako on dokázal fakt obrovský věci a on bude i jeden z nejlepších křídelníků, který kdy byl jako ve fotbale. I když, ale právě ten za mě point je, že on měl být ten, kdo je teďka nejlepší na světě. To je prostě jako můj point. No a to, to nevyhrá, no. To no a to je právě to, že nevyhrá ten zlatý míč, ten Neymar, ten bláznivý Neymar, který si ve 20 letech podmanil celou Evropu. Tak... A mal vyhrávat zlaté lopty. Jo. A měl potenciál, měl i marketingový potenciál na to. Víš, že to není jako Lewandowski, který prostě už to jen minulý rok. Tak ještě, já si myslím, že ještě i teraz nám naloží, že kritizujeme Neymara a že jaký je klíčový prepej, že... Takže on má ten marketing možný, stále. To. Prosím? Že on má marketing stále. Jo, no to určitě. Jo, jako je brutálně. Tak jako Ezila chválili po tom, co 5 let pořádně neodehrál dobrý zápas, jo? Takže a Rune je to stejný, jako tam, jako. Rune ho chrání doteď, to všichni. Přitom přestoupil do Evertonu a tam zjistili, že už na to nemá, že jo, po půl roce. Šel pryč. Je to pravda. Takže tak. Xavi! Yes. Xavi se stal trenérem Barcelony. Barcelona vyřešila trenérskou krizi a má konečně nového trenéra v podobě Xaviho Hernandeze, který bude za poslední 2 roky už 4. koučem. Od odchodu Luise Enriqueho v létě 2017 za trenéry utratila Barcelona skoro 40 milionů eur. Podle informací musel klub v posledních letech zaplatit jako odstupné 11 milionů Valverdemu, 4 miliony Setienovi, se kterým se klub dle informací Quattro o vyplácení stále soudí a k tomu chce svých 12 milionů i právní tým Ronalda Koemana. Započítat do toho výčtu lze i 5 milionů, které klub proplatil Koemanovi za jeho vykoupení u Nizozemské fotbalové asociace. Započítány zde samozřejmě nejsou výdaje na platy pro jednotlivé trenéry, které by tuto sumu několikrát navýšily. Například taky Ernesto Valverde patřil po určitou dobu k nejlépe placeným koučům na světě. Nyní pak bude na řadě vyplacení 5 milionů Al-Sadu za uvolnění Xaviho. Takže tak, Barca utrácí. Máš čoho? Ne, asi. Mají našetřeno, tak co by neutratil. Ne? Ja som ale čítal, že vraj Xavi zaplatí tých 5 miliónov, tak neviem, či je to pravda, alebo nie. To mne príde zvláštní. Ale že vraj to on zaplatí. No že 5 miliónov je fakt hodne, akože ranec i na nej. No, asi hej. Ale že vraj to zaplatí on. Neviem, či je to pravdivé, nepravdivé. Alebo sa opäť urobila nejaká bublinka okolo neho, že Xavi, že proste máme ho rádi, tak povieme, že on zaplatí 5 miliónov eur, neviem. A už sme to rozoberali veľakrát asi, nie, že čo si o tom myslíme, takže asi by som sa k tomu nejakú špeciálne nevyjadroval. Dôležité je to, že Xavi je trénerom a uvidíme, ako sa mu bude dariť v prvých zápasoch a potom určite dáme nejaký podcast s Honzom a zhodnotíme to. No. Som zvedavý na jeho názor. Pretože taky. Sme sa o tom prakticky vôbec nerozprávali ešte, takže som zvedavý. To je pravda, no. Inak teďka Barca vlastne o víkendu 3-0 o poločas vedla, že sme byli zrovna se Sakem, tak do mňa hustil, že vedli 3-0 o poločas, nebo to bolo 1-0, 2-0, že ho pak dali 3-0 o poločas. Tak tam do mňa hustil. Som sa jenom podíval večer na výsledek a divol som sa, proč mi nepsal, ne? Koukám, že to bolo 3-3. Říkám, okej. Michale, ahoj! Rej, nazdar, Míšo. Napíš to do komentářů, Sakový. tak on veril, že Barca vyhrá titul, no ale tak... Tak jako někdy ho určitě vyhrá ještě. V této sezóně, ale. Jo, takhle. Ambiciozní kluk. Hodně. Stane Hodně se. Tomu veril, on je stane se a budeme rádi, když bude Barca v Lige majstrov.
No, to jo. By byla sranda, kdyby Barca byla v konferenční lize. Kápo, já si to nevím představit. Víš si to představit? Jako co? Že by Barca nebyla v Lige majstrů. Jo, kámo, Sociedad jede na titul. Ale keď sa reálne pozrieš, tak Barca už teraz stráca 6 bodov na Atletov. No, a Atleti sú štvrtí? Jo. Kámo, a na Sevillu stráca 10. It's possible. Uvidíme. Uvidíme, jak se bude dařit tomu Xavimu, tak jako prostě záleží hrozně, jak se teďka chytnou, že jo? Jak budou hrát, tak jaký budou mít hlavně výsledky. Myslím, ten kádr má na to, aby dokázal mít výsledky? Určitě jo. Okay. O tom jsem přesvědčený, že jo. Jako ta kvalita tam je. Prostě dejme tomu třeba Fatih je fakt výborný. Depay je taky jako nadstandardní fotbalista. Když hraje v útoku. Luke de Jong je dobrý maskot. Vraj, že už má v januári odísť. Četl jsem to, no. Škoda. To byl můj oblíbený hráč. Můj těž. Za dlhé roky konečně někdo oblíbený z Barcelony. Ne, asi, ne, asi. Ty vole, jako já si myslím, že jo, jakoby, za mě ten kádr není horší, než co mají týmy ve stylu Sevilla a tak dále. OK. To jako není prostě, ty hráči jsou tam kvalitnější, samozřejmě to není Barcelona, na kterou jsme zvyklí, ale furt ta kvalita těch hráčů je podle mě lepší, než co mají v Sevilla, v Sociedadu a tak dále. Jako Real má kvalitnější mužstvo, Atleti taky, ale tam je to úplně jedno, protože oni budou bránit, kdyby měli v týmu Ronalda, Messiho a Mbappého, jak budou hrát prostě s 10 vzadu a s jedním vepředu. Takže jako, hele, já nejsem si jistý, jestli dají tu Ligu mistrů, ale určitě na to mají kádr. Já si těžně jsem jistý, že dají Ligu majstrů, uvidíme. A mal som ešte myšlienku a zabudol som ju takú dobrú. Ja aj vlastne čítal som, že Xavi chce predĺžiť kontrakt Dembelemu. Bolo oficiálne vyjadrenie, že vraj môže byť stále najlepším hráčom na svojom poste na svete. Niečo v tom štýle. Četl som to. A dosa vlastne rieši ešte aj Ter Stegen a jeho odchod. Údajne Barcelona ho chce predať. Ter Stegena, ktorý nemá... ktorý nemá úplne ideálnu formu, mohol v tejto sezóne za nejaké góly už. Na druhú stranu, za koľko gólov mohla celá obrana Barcelony. To je ten podľa mňa väčší prúser ako prúser, že je Ter Stegen. Ale už som čítal, že vlastne mohol by sa Ter Stegen speňažiť, síce neviem kam. A že by mohol byť napríklad ona na zdarma, napríklad. Lebo neviem, kde by sa dokázal streliť Ter Stegen, popravde. Inter... Pfú. Tak tam přijde buď Onana, nebo někdo jiný, že jo? No, ale školku budu chcet za Ter Stegena. Bude mať Inter toľko miliona Ter Stegena? Otázka, no. Juventus mi napadol? Teoreticky. A decit? Asi jo, no. Určitě. Už viac týmu nevyberieš. Jako v Anglii nikdo nepotřebuje golmana, no. Newcastle, kámo. A to jsem už čítal. To je asi nereálné, ne? Asi jo. Hlavně já nevidím důvod Ter Stegena vůbec prodávat, za mě to je výborný golman. Jako nesleduju Barsu letos, takže nevím, jak chytá, ale... Tak už minulý rok nemal úplně ideální. Ale to s tou obranou, pohledně si vždycky ta obrana. Právě to je o tom, že... No, je to hodně i o té obraně, jako no. A nevím, já osobně bych, já nejsem moc fanoušek toho Onany, mně přijde jako takový trošku přehypovaný zbytečně. Navíc teďka rok nechytal, že jo, kvůli tomu trestu, se kterým teda já nesouhlasím, že měl dostat, ale to je už jiný příběh. Ale nechytal prostě, je to fakt. Prostě nechytal, to je fakt, no, takže tam jako vyměníš Ter Stegena, který ti tam chytá několik let to za někoho, kdo rok nechytal a jeho hype kariéry byl Ajax, já, no čur. Ale za Ter Stegen by mohl jim zarobit velké prachy. Jo, to by mohl, no, ale... nevím, za mě ten golman je prostě důležitý a vím, dobrý, Ter Stegen se třeba letos kritizuje, ale za mě to je furt jako jistota nějakým způsobem.
Relatívne áno, dá sa povedať. Hmm. Poďme ďalej. Budeš tej kľuku. Newcastle rokuje s bývalým trénerom Bournemouthu. Nie už iba rokuje, ale je to oficiálne potvrdené. Eddie Howe sa stal novým manažérom Newcastle United. Tvoj názor na tohto borca? Na Eddieho? No, že novým manažérom Newcastle. Spoko rozhodnutie. Vieme, že Emery to nakoniec odmietol, ktorý sa ešte riešil. Jo. A vlastne už potom sa nikto asi neriešil. Fonseca. Klasicky. Hele, uvidíme, protože Eddie hrál za mě výborný fotbal s hráčima, který na to neměli. A teďka otázka... Za malé peniaze. Jo, a teďka otázka, dostane prostředky. Hele, uvidíme, jako já neříkám, že je to dobrý ani špatný rozhodnutí, ale asi bych si počkal, určitě nemůžeme říct, že je to špatný, jako asi bych ho nenechal vybírat moc po silech, nebo minimálně bych si o ně s někým radil, aby nepřišel Solanke za 30. A Jordan Ibe? Nebo mohl by koupit Freda s tím, s Lindelofem ideálně, dohromady za kilo. Ale ne, hele, uvidíme. Já mu relativně i věřím, když se mu vyberou dobrý hráči, protože on no, potom ten man management má fakt dobrý a ten tým vždycky měl myšlenku, vždycky měl... To jsem chcel povedať aj já, že právě ten Bournemouth mal nějaký ten tvar, nějaký systém, čo se snažil hrát. A když si vzpomením na to, že ako on tam drtil s Fraserom, Wilsonom a Kingom, tak to byla aká jazda. Právě, no a Bournemouth byl jeden z těch týmů, na který se chtěl podívat. Bavilo přesně tě tak, to. Přesně tak. Otázka, či to bude stačit. A či je v Newcastle v té pozici, že má nás bavit, alebo má jít cestou se Millerdy zachránit se a dovidění. Tak podle mě jako mají kádr na to, aby se zachránili. Minulý rok byli 12. nebo kolikátý. Jako to, já bych se nebál toho, že by se nezachránili. Já začínám mít pochybnosti. Já ne, ale myslím si hlavně, že ta atraktivita je taky důležitá, protože oni potřebují hrát atraktivně, budou tam chtít chodit víc ofenzivní hráči, potřebují i nalákat nový fanoušky a ty nalákáš tím, že budeš hrát atraktivně. To je sice pravda, ale asi se musí zachránit v prvom radě. To je prostě jo, misie, to se zachrání. Kámo, no, uvidíš, já bych si nebyl až taky jistý, kamarád. No já jsem, protože uvidíš, teďka v lednu přijdou třeba dva nějaký hráči, který budou fakt rozdílový za mě. A to i myslím, že bude stačit. Jo. Tak jako, kámo, oni nejsou, vole, poslední, že jo? No, ale jsou na tom dost bědně. Já už otvárám tabulku, abych ti to pěkně zreferoval. Taky. Jsou 19, kámo. Mají rovnaký počet bodů jako Norwich. No, ale jo, ale kámo, ale vem si, že před nimi je prostě Barney a Watford, který jsou prostě tragický, že jo? Tak Watford už změnil manažéra. To je jedno, kámo, prostě je to furt Watford, ty ho změní ještě třikrát letos. A neveríš prostě Seanovi Dyche-ovi, že se zachrání, hej? Kámo, když se fakt pozrím na to zostupové pásmo, do kterého tam můžeme rátat ještě aj Brentford asi. Tak, i Southampton. Aj Southampton možno, aj keď ten má teda celkom dobrou formu. Hele, tak... jo, já bych si spíš typl, že spíš dolů půjde Brentford nebo Southampton než Newcastle teda. OK. Já to právě, že vidím také dost, jakože nedobré pro ten Newcastle, fakt. A jako myslím seriózně. No, jakože, jako samozřejmě budou to mít těžký, o tom jako žádná. Jako hodně těžký. Ale myslím si, že se jako zachrání. Tak doufám, že ano, že nestratí tým nijak, ale nie je také, že určitě se zachrání, hej, prostě to asi nie. Ale uvidíme, ako to dopadne. No, každopádne nezávidenia hodná situácia pre Eddieho Howea. Pretože keby prebral mužstvo na nejakom 15. 10. mieste, tak bolo by to krajšie, no asi. No, to určite, jo. No. Tak toto bude, no. Tak to bude ešte poriadna jízda. A tak pozrime sa na Everton. Tam je Rafa Benítez sa za chvíľu uvoľní a možno pôjde do Newcastle on ďalší rok. No, to by vyhrál jenom hrozně, to bylo hrozně pozitivní. Rafa Benítez, ten buzerant, trénoval Newcastle.
Po Dembeleho. Jo, Dembele se hned po návratu znovu zranil. V úterním duelu Ligy mistrů proti Dynamu Kyjev si 24-letý záložník poranil stehenní sval a musel střídat. Katalánský velkoklub dnes napsal, že Dembele přijde o několik utkání. No, ve zkratce prostě nic novýho. Dembele se, doufám, že až se uzdraví, tak tam nebude nový manažer, jak se to vždycky děje. On Dembele iba přijde, pozdraví nového manažera a opět se zraní. Ne, asi. A pak když tyhle přijde z Marotky, se vrátí a vždycky ho trénuje někdo novej, z toho je chudák, z toho zmatený, pak se znova zraní, že je nervózní. No, teda se vrátil z Marotky, Griezmann v týme nebyl, ani Messi už. Ne, asi. On říkal, ty vole, kde je Messi, kde je Griezmann, ty vole. Najednou tam Luke de Jong běhá, ty vole. Právě, že volá de Jongovi a dvihne mu nějaký vysoký útočník, víš, ty vole, další de Jong? Chudák, chudák Dembele, no. Bože můj, mě ho je tak ľúto. No jo, no, tak jako. A hele, ještě když jsme se bavili o té smlouvě, dal bys mu smlouvu, jak Xavi říkal, nebo bys ho nechal? Ne, vůbec. Nechal bys ho jít zdarma, jo? Jo, asi jo. Kámo, čo ký ten borec reálně jakože ukáže? On se zase zraní, on se fakt zase zraní, stávte jako se. Jako jo, no, ale na ty vole, já... Vlastně už se zranil, vlastně už se zranil. No, jako já jsem u něj pade na pade, no, u Dembeleho. Ale to prečo, jakože? Ty vole, tak když si vemu, v jaký je Barca finanční situaci, že nikomu moc koupit nemůžou a ten Dembele, jako když se reálně chytí, tak fakt je výborný. No ale kolikrát se chytil, jako za poslední 3 roky, kolikrát se chytil? Ne, no, jako já neříkám, že bych mu to dal, to určitě ne, ale asi bych se počkal do konce sezóny. Za mě to je taká nostalgia, že všetci víme, že Dembele mal potenciál být světovým hráčem a že to možno má stále v sebe, aha, tak si myslíme, že príde někdy se onakedy se chytí. Ale prostě za mě se už nechytí. Víš, že to už také skoro, že víme, že čeho je schopný, ale prostě ty zranění se opakují dokola, to je něco neuvěřitelné. Jako jo, a že si všetci myslíme, že tak, už teraz určitě, už teraz určitě, už teraz určitě a reálně v Barce 4 roky a jakože čo ukázal. No a jako připomíná mi to trošku situaci Phila Jonesa, no. No právě. Že dávat mu dokola šance, no nevím. Jako je to ofenzivní hráč šikovný, já nevravím, že nie, ale jakože kam se posunul za 4 roky? Kam? No nikam, spíše horší, že jo? No ještě horší. A kam se posunie s tým, aké má zdravie? No. A aj keď bude mať nejakú dobrú sezónu jednu, tak uvidíte, zase zraní. Pretože to už je proste dané. To je typický hráč, ktorý sa proste bude dokola zraňovať. To nie je, že niekto sa zraní na pol roka raz za 4 sezóny, povie si OK. A to je hráč, ktorý sa bude dokola zraňovať. To je proste typický príklad toho, ja neviem, Phila Jonesa a týchto borcov, ktorí sa fakt dokola, im to proste nie je dané, nie je to súdené, proste hamstringy budú trhať, takže ja Dembelemu popravde neverím, že sa chytí a že bude dobrý. Zranenia budú pokračovať, možno niekedy odohrá nejakých 25 zápasov v lige, čo bude na jeho zdravie OK, ale že by som mu dával nový kontrakt v Barcelone, radšej nech sa Barca sústredí na to, že sa trinká o rozohrá vo Wolverhamptone. Či sa rozohrá, to neviem, ale ja v Dembelem už budúcnosť nevidím. No. Jako asi s tým souhlasím, jenom ja bych si počkal do konce sezóny. No. Ja bych mu dal jako čas, protože stejne není kam spěchat. Tak ja osobně bych mu dal čas ešte do konce sezóny. Pokud by se znova zranil, tak jako už nic. Že jo. Ale stejně tu smlouvu teďka má, takže ja bych mu dal asi čas do konce sezóny. Otázka, či on bude chcieť. No když nebude chtít, tak ji nedostane prostě, no tak to je jedno. Jako co, jako co. Takže no, 105 milionů, no, co si budeme rozprávat. Není to málo. Není to málo. Na druhou stranu zase nenaplnil bonusy, takže to není 105. Bonusy byly jaké? Nevím, že vyhraje zlatý míč asi. Jaj. Nevím, jaký tam byly bonusy, ale podle mě tam určitě bylo za zlatý míč, tam bylo něco za Ligu mistrů, za vítězství, tam bylo něco. Myslím, že tam bylo snad 5 bonusů po 5 milionech, nebo něco takového. Škoda, no, lebo Dembeleho sledovat Borussii Dortmund, to byla radost. Souhlasím. West Ham ukončil, West Ham ukončil neporazitelnost Liverpoolu. Klopp tvrdí, že zápas výrazně ovplyvnil rozhodca. Pre mňa je jednoznačný faul na Alissona. Keď si pozrieme dynamiku tej situácie, ako to nemohlo byť posúdené ako faul? Pýtal sa nemecký kauč po zápase. Rovnako sa mu nepáčilo, že kladivár
Aaron Creswell. Dostal za prvopolčasový zákrok na Jordana Andersona červenú kartu. O tom nemusíme ani diskutovať. To malo by z môjho pohľadu jasné vylúčenie. Takto predsa nemôže ísť do súboja. Hneval sa Klopp, ktorý cykl, že jeho tým mal v Londýne naviac. V prvom polčase sme hru úplne kontrolovali a v druhom sme potom inkasovali z breaku a zo štandardky. Vyzeralo to tak, že sme stratili trpezlivosť, mali sme pokračovať vo výkone spred prestávky. Liverpool predtým naposledný prehral v súťažnom dueli na začiatku apríľa vo štvrťfinále Ligy majstrov na ihrisku Realu Madrid. V Premier League vyšiel bodovo na prázdno prvýkrát od marca, keď vtedy doma senzačne podľahol Fulhamu. Ja sa priznám, že ten zápas nevidel, ja som cestoval. Videl som zákrok Creswella na Hendersona. A z tých fotiek to vyzeralo ako totálne proste demolice. Nevidel som video, iba fotky a fakt to bolo niečo brutálne. Ale tak čo, vyhral West Ham, je to už tak napísané, je to dané. Vravím, tú redku z tých obrázkov som videl, to bolo niečo hrozné. Hele, ja som ji nevidel, ja som videl jenom druhý poločas teda. Áno. A takže jsem neviděl ani ten faul na Alissona, ani tu redku. Ale druhý poločas mě jako Liverpool nepřišel nějak, že by si vytvářel nějak brutálně moc šancí a jako West Ham hrál defenzivně, jako o tom žádná, ale to oni hrajou vždycky. A za mě byli prostě brutálně efektivní, jako pak tam Liverpool zachraňoval na konci Origi zase. Jo. A ten to teda trefil brutálně, nevím, jestli jsi to viděl. Neviděl vůbec. Kámo, on je fakt, ty vole, jakože nebyl to žádný gol, který ti vyhraje hit parádu, ale fakt jako složitý kop, no. Víš, to mi se páčilo s tím Origin, keď čítal jsem někde taky komentár, že keď raz budou naše děti pozerať highlighty Origiho kariéry, tak se budou čudovat, že proč nevyhral zlatou loptu. Jako to je fakt, no. To je, a jsem si povedal, že úplně, že prostě Origi je prostě záchranca, prostě ty góly, které tam podával a to všetko, tak je to hukot. Je to tak. No. A potom taká druhá myšlenka, kterou jsem viděl, já jsem mu někdy rozprával raz, ale povím mi ještě raz, že ak by David Moyes někdy netrénoval Manchester United, tak by mi se všetci pýtali, že proč David Moyes netrénuje Manchester United. Souhlasím. Takže asi to ako k tomu, no. A tomu West Hamu, no. Je to v prdeli s Davidom. Kámo, David jede bomby, ale je fakt hustý, že přestože jede takýhle bomby, tak stejně se vůbec neřeší, že by měl jít do nějakého velkého klubu. Ale ani nepůjde. A doufám teda, že nepůjde. Že by s tím peskazil kariéru. No a hlavně s tím fotbalem, který předvádza. No právě, to je jako nereálný. Ve vezmu to je každému jedno, že jo. Tam prostě jde o výsledky a to, jako, jaký dělá, tak to je úctyhodný, že jsou třetí teďka. To jo. To je jako... A toto předvádza v nějakom velkom týme, by byl průser asi už. No to jo, to je nereálný. No to bys musel mít výsledky, jak Mourinho v té nejvyšší éře, nejlepší éře. Mě hovoří, že kdyby přišel nějakého velkoklubu, tak ty hráči, či by to vůbec chceli hrát, ako by im to šlo a podobne. No, to je taky to hlavní tady ve VZMu, těm klukům nevadí běhat bez míče, že jo. Tam má prostě třeba takového Antonia, který není lepší fotbalista než nevím, než jiný ofenzivní hráči. Není lepší než Rashford nebo podobní hráči, ale prostě do tohohle fotbalu je absolutní bůh. No a jak ještě dře, tak prostě pak mu to tam ještě padá a sedí to tam, ty fotbalisty, který tam má, tak je to jako hodně pozitivní, jo. Uvidíme, jaký to bude, když třeba odejde Declan nebo Souček, no. Hlavně Declan asi teda se bude věci řešit tuto sezónu. Souček je trošku z formy, takže Declan asi už ano, na druhou stranu, keď urobí Ligu majstrov, tak to větší bude chcet odísť. A za kolik hlavně? Tak už teda se tak hypuje, že myslím, že to nebude méně jako 70. No, takže to bude jako velmi zajímavý, no. A otázka kam? Protože jsem se rozprával s Ľubom z Chelsea, no. A povedz mi, má Jorginho, Kovačič, Kante, hej, samozřejmě hostovačku nepredlží, máš stále ale Loftuse Cheeka, který se dal dokopy, ale vrátí se z hostovania ještě Gallagher, který hrá fantasticky. A Gilmour? A vrátí sa Gilmour, ktorý nehraje, ale stále je to Gilmour. Je tam ešte priestor na to vziať Rice'a? Tak hlavne máš ty tři hráče v základu, to by niekto musel odejít, čo? No práve.
Tak jako už teďka ti Kanté prakticky střídá, že jo? No. A to má vyhrát zlatý míč. No, v prvé peťke bude, no. No, ideál. A v Chelsea střídá. Takže... A no, potom, jako, že když do Chelsea, tak kam? No, jako podle mě Chelsea vůbec nepotřebuje Declana, no. To jedině tak, že by prostě prodali někoho, no. Jo. Z té trojce. Že by odešel někdo z trojice Kanté, Kovačič, Jorginho. Tak asi nejreálnější Jorginho alebo Kanté, podle mě. Asi jo, ale kámo Jorginho, podle mě, by prostě nevěděl. Jde vyhrát za tu loptu přece. No, aspoň hraje v základu. Aspoň hraje v základě. Takže, že otázka, že kam s tým Declanom, no? City těž ho vyslovene nepotřebuje, na čo? A ďalej? Mm. Tak jako United přirozeně, že jo, tak tam jako ho potřebují víc než dost. No. Farnalo by se za něj taky nezlobili a otázka, proč jako to by tam měl jít. Přestože ale teďka pozor, jako Arsenal jako je před United, že jo, takže zase jako všechen respekt Artetovi za tohle. Jo. Jako reálně určitě. Jsou teďka prostě pátý, že jo. A mají víc bodů jak United a nejsou daleko od Liverpoolu, teďka se chodím pojďme na tabulku. No reálně mají o 2 body méně jak Liverpool. Jak to je v prdeli, ne? Což je jako úplný úlet. Mají o 3 body méně jak City. Takže jako momentální forma Arsenalu naprostá paráda. Však si vím, že oni teďka Aston Villa 3-1, Leeds 2-0, Leicester 2-0, Watford 1-0. Poslední 4 zápasy, 4 výhry. Ako zbírají to. Jo? Otázka ale, teraz jde zápas. Jako naposledy prohráli 28.8. To je naposledy, co prohráli, kámo, to jsou 3 měsíce skoro. A teraz mají celkom zajímavých superov, jsem vědavý, jak to dopadne. Mají Liverpool po repre pauze, v decembri mají United, mají Everton, mají West Ham, mají Leeds. Do konca decembra v podstatě těchto superov mají, tak jsem zvědavý, že jak to dopadne popravdě. Hlavně ten Liverpool, tam bude velmi zajímavé to porovnanie. Ak by Arsenal vyhrál, tak ty vole, tak to by bylo jakože velká věc. Uvidíme, či to ale dajú, no, ale každopádne, keď porazia Liverpool a United, tak akože, poviem si OK, Arsenal do top 4, here we go. To si nemyslím, akože skončí v top 4, ale... Vyššie, ako sme čakali. Cože? Vyššie, ako sme čakali. No tak momentálne jednoznačne, ako. To, ako, podľa mňa není o čem. Víš, to bude sranda, keď porazia Liverpool a pôjdu na druhé miesto. Aha, jo, to je jako, že hele, jako momentálně si zaslouží jako všechny respekt, tak jestli se Arsenal děláme furt srandu, tak teďka reálně mají výbornou formu, teďka se jim skvěle daří a vlastně by byl docela i fajn podcast o Arsenalu momentálně. Jo, určitě ano. Máme alebo, si počkáme na ten, zápas s Liverpoolom, že keď ho prehrajú, že můžeme se jim trošku smiať. Ideál. Ideál. Je to tak. Co tam máme dál? S tím to vyplo, kurva. Jo, Daniel Křetínský je krůček od nákupu podílu ve West Hamu United. Mezi Křetínským a většinovým vlastníkem klubu Davidem Sullivanem již měly být dohodnuty veškeré podmínky, díky kterým by se měl majitel Sparty Prague Sparta Prague. V nejbližší době druhým největším akcionářem kladivářů. Křečínský tak vlastně od koupě téměř 30% podílu klubu dělí jediné a to podpis od britské vlády. Pozdržení se týká pronájmu stadionu London Stadium West Ham od společnosti E20, který je podepsán na 99 let, během kterých bude klub platit ročně 2,5 milionu liber. Součástí dohody je 10letá klauzule, která nařizuje většinovým vlastníkům zaplatit určité procento ze zisku londýnským daňovým poplatníkům v případě prodeje více než 10% podílů klubu. Každou dohodu musí nejprve schválit E20, která přechází na vládu, protože firma je ve veřejném vlastnictví. No prostě hodně zmatených věcí. Nebudeme tam asi řešit ty politické věci, přepisování na někoho a tak dále. Ale ve zkratce hodně zajímavý. A já upřímně bych byl hrozně rád, kdyby byl Křetínský ve vedení West Hamu a jednou to třeba i vlastnil, byl hlavní jako většinový vlastník. A jakou robí robotu vlastně v této Spartě Prague? Já nevím, já se pýtám.
Hele, jako, ono se to hrozně těžko, jako on je, Křetinský je obecně vnímaný negativně. Aha, jo. OK. Ale nemůže mu nikdo vzít, že do klubu pumpuje peníze a chce mu pomoct. Akorát okay. Občas ty rozhodnutí jsou, jakoby, hele, já jako ode mě je to složitý hodnotit, protože já nekoukám pravidelně na český fotbal. No právě, fotbal, jako já se ale, tak pýtám, ale že jako, to, co, či to, co, jako, něco, nevíš. No, hele, to, co jako vím, tak je, že ho pumpuje do klubu prachy, ale ne, ty rozhodnutí vždycky nejsou ideální a on často, minimálně co se prezentuje na veřejnosti, tak dost do toho mluví. Aha. Trošku takový Abramovič style. OK. Ale samozřejmě na český poměry. A některý ty rozhodnutí těch trenérů, ale nikdy se nebál investovat. Nikdy to nebylo tak, že by z klubu vytahoval peníze jako Glazerovci a tak dále, ale spíš ty peníze naopak pumpoval a tak trochu je tam topil. No. Mm-hmm. Ale určitě mu nemůže nikdo vzít lásku k fotbalu, jakože to je podle mě neoddiskutovatelný. No. Tam prostě on ty peníze rve do fotbalu, protože miluje fotbal, on to nedělá kvůli tomu, že by na tom chtěl vydělávat, protože naopak na tom prodělává. Že jo? No, tak určitě v Spartě asi ano. No. No, právě no. A podle mě ten West Ham, já bych se vůbec nedivil, nebo podle mě to je i kvůli tomu, aby zas trošku si splnil jednak on asi svůj nějaký sen, plus West Ham je teďka dobře vnímaný kvůli českým fotbalistům, že jo. A mohlo by to pomoct některým českým fotbalistům zase ulehčit tu cestu do Anglie, no, že prostě některý mladší hráči by mohli začít chodit do West Hamu a tak dále. No. Všetci do West Hamu zrazu. No, bude tam Hloža potom hned. Jo, s Antoniom budu běhat vpredu. Yes. Antonio bude skákat na hlavičky a bude prodlužovat na Hložu. Je to tak? Bude utíkat za obranu. Proč ne? No, jako jo, jsem pro. Mohl by je slovenský nějaký koupit. No, ale třeba. Necháme to Čecháčkům. Hanska zo Sparty. Nevím, no. No, uvidíme. Já jsem na to zvědavej. A je to furt jako jenom 30%, ale myslím si, že... No, to je dost poměrně. No jako jo, ale furt jsi jako menšinový vlastník, víš, takže tam jo, nemá žádný rozhodovací právo. A vlastně těch 30% ve finále... Jako no rozhodovací právo už můžeš mít nějaké hlasovací, já nevím, jak funguje West Ham, ale jasně, máš hlasovací už můžeš mít. Jako jo, máš hlasovací, ale jde o to, že máš 100% a on, ten hlavní majitel, má víc než 50. No jasně. V ten moment můžeš hlasovat, jak chceš, ale on tě vždycky přehlasuje. Víš, jakože... I kdyby se spojili všichni ostatní vlastníci, tak dohromady budou mít méně než 50. Takže jasné. Chápeš, víš, takže to hlasovat sice můžeš, ale... Ale už do toho bude možná nějako kecet, kámo, 30% je dost. To už máš nějaké slovo, podle mě. Myslím si. Hele, no, jako možná jo, ale stejně ve finále... Takhle, kdyby to bylo tak, že ten Sullivan má 49 a on a ještě někdo mají dohromady 51, že má Křetinský 20 a ten druhý, nebo Křetinský 30 a ten druhý 21, tak je to něco jiného, že ho můžou přehlasovat. A takhle je to spíš za mě takový, že si myslím, že to kupuje kvůli tomu, aby v budoucnu ten klub mohl převzít. Uh-huh. To je jako, myslím si já, že bude chtít odkoupit víc, ale třeba teďka buď to nechtěl prodat ten majitel, anebo... Co by dávalo smysl z jeho strany, když za klubu tak darí? Přesně tak. A no, a myslím si, že to jakoby tak dost možná bude. Neříkám, že to stane, ale podle mě se o tom minimálně pokusí, no. Tak o tom se už písalo vlastně od začátku, že možná tam bude záujem koupit ho. Jo. Celý. Takže jo. Uvidíme. Co bude s Dubravkou? Prioritou Newcastle vraj zvučné jméno. Podle španělského periodika El National, Nacional, jsou noví majitelé United ochotný zaplatiť Kataláncom 20-ročného brankára 55 miliónov eur. Bavíme sa o Newcastle, áno? A jeho príchod považujú za prioritu. Barcelona je vo finančnej kríze a podľa periodika by privítala milióny do klubovej kasy. Podľa DPA sa však Ter Stegen dávnejšie vyjadril, že ak by odišiel z Barcelony, preferoval by návrat do Nemecka. O tom je už trošku kecali, neviem, kde do Nemecka by sa rád vrátil. Akože bude robiť dvojku za Neuerom a Nibel bude robiť trojku? Alebo neviem, kde by sa chcel vrácať toto leto alebo ďalšie, keď máme stále Neuera v Bayerne. Či sa chce vrátiť do Dortmundu. Nie, že vrátiť, ale prísť do Dortmundu. OK. A prišlo mi vtipné, akože považujú ho za prioritu. To mi prišlo akože mega vtipné.
55 miliónov za hráča, ktorého nie, že nepotrebuješ, ale akože v podstate nepotrebuješ. No vlastne za mňa ho nepotrebuješ, Dubravka je výborný. Na to, čo chceš hrať ďalšiu sezónu a túto, na čo ti je na to Ter Stegen? Jo, ty peníze môžeš investovať do pozíc, kde je to mnohem víc potreba. Keď pred tebou beha ďalších, poviem tu minimálne 8-9 kreténov. tak vám vlastne povedať, o obrane ani nerozprávam. Hej, že čo by tam Ter Stegen akože chytil naviac? Akože niečo asi áno, ale čo keď tam máš takú tragickú obranu, čo tam budeš akože... Ako nedáva to vôbec zmysel? 55 miliónov za Ter Stegena. A je to golman, čo nikdy v Anglii nechytal, že jo, zase nejaká aklimatizace, neviem, jak on je na tom centrovaný, má míče, až tam na ne budou naskakovať 100-kiloví borci, že jo, to taky jako není zrovna nejpříjemnější věc. Chris Wood. No, ne asi. Chris Wood, Tarkovský a Ben Mee tam na ne budou skákat najednou. A Ashley Barnes tam nebude, bude mu nadávať a prostě ne, bude... Ashley Barnes mu bude dávat lokty do toho, do břicha. No. Takže jako nic příjemného a no a uvidíme, no. Já za mě úplně zbytečná věc, ale je to totální spekulace. Je to úplně spekulace, která není ničím jako podložená, takže myslím si, že se to ani nestane, spíš by mě to hodně překvapilo, kdyby se něco... Jako mě by to brutálně překvapilo. Je to jako velký jméno, je to zrovna ten hráč, u kterého jsme říkali OK, tak to by ukázalo, že Newcastle to myslí fakt hodně vážně. A jako je to reálně, jako, to jako zase nemůžeme upřít, že by nebyl. Já neříkám, že je to správný a rozumný rozhodnutí, já osobně bych to neudělal, ale nemůžeme... Tak určitě by nebyl první nákup můj do týmu 55 milionový golman. Jo, ještě jednou? Že určitě by mojím prvým nákupem do mojho nového týmu nebol golman za 55 miliónov. Jo, to můj taky ne, ale o tom se nebavím. Já se bavím o tom, že je to velký jméno, o kterém jsme jako mluvili. Já bych to samozřejmě taky neudělal a nebyl by to můj nákup za tolik peněz na pozice navíc golmana, která je výborně za mě vyřešená, tak za mě to není ideální řešení, ale ten fakt toho, že kdyby to máš tam toho Ter Stegena, tak nemůžeš ubrat to, že máš tam top hráče a je to takový. Za mě by dával větší smysl koupit Coutinho za 20. Ale mají na to asi jiný názor. A bylo by to hrozná prdel. No uvidíme, a hlavně furt je to jako jenom spekulace, takže uvidíme, jako co se stane tam za mě. Nemyslím si, že je nic jako rozhodnutýho a hlavně stejně by se to stalo až v létě, že jo? Teď určitě toho nebudou prodávat v zimě. Jo, ale akože za ně by bylo velmi vidětivné, kdyby přišel Ter Stegen a pred ním by proste behal, neviem, Kieran Clark so Federicom Fernandezom, alebo niekto, to je jedno. A tak to je léto, viem si, že teďka v zimne prídou třeba dva, jo? No dobré, ale ani v lete príde podľa mňa dalších 6 třeba. No jasné, ale ani v lete ten tým nebude, kámo, taký, že to stále bude pôsobiť vtipné. Akože dobré, nebude tam Kieran Clark, ani Fabien Schär, ani nikto taký, ale akože stále ten stoper, ktorý bude podľa mňa pred tým Ter Stegenom, tak bude pôsobiť akože... Možno lepšie ako aktuálny stopery Barcelony, ale stále to bude také akože komické, vieš, že proste, ja neviem, bude tam pred ním, ja neviem, Tarkovský bude pred Ter Stegenom, vieš, ako to je vlastne hrozne vtipná kombinácia. Hele, ako ja osobne bych to neudial, ale nemyslím si, že je to tak úplne, akože... Kámo, tak Tarkovský, Ter Stegen, vy si to predstaviť. Tak jako Tarkovský je dobrý, že jo? To je jako, že... Ale to je jedno, ale teď o to jméno, víš, to si Tarkovský. No jo, kámo, tak teďka tam máš Lenglet, Umtity a Piqué, který ty vole, jako už to má dávno za sebou, že jo? Tak on viac působí na Twitter, no. No právě. Máš tam influencera Piquého a Lenglet a s Umtitym. Umtity zdravoťák. No asi, no. Zdravotňák Umtity a profesor Lenglet, ty vole. Jo. Jako to podle mě působí, jako to už víc vtipně nemůže působit. No ale neviem, ten Tarkovský mi tam príde hrozne komický. Tak chudák Tarkovský tam ani není, ty vole. Kámo, ale predstav si to. Tarkovský končí mu kontrakt, ide do Newcastle a proste obrázok. Ter Stegen v bráne a proste dvojica, stena pred ním, Tarkovský a neviem, Kurt Zuma. To sa 100% nestane. Ja viem, ale vlastne predstav si... No, to je jedno, radšej sa nepredstavujem. Ja si nechcem predstaviť toho Ter Stegena v tom Newcastle. No. Chudák. Chudák. Chudák Ter Stegen asi, no.
Je to dobojovali sme. Ja som myslel, že zomriem. Byl si vyčerpán? Kokos. Hrozne. Jo, hodne náročný. Mm-hmm. To je pravda, že to dneska i nenatahoval. No. Ty jsi vždycky jakej ten tahoun. Co vždycky říká, hej, a vždycky dáme tak hoďku 20 a ty, jo, a pak 2,40. A OK, možná jsme to trochu přetáhli. Dneska jsem to nenatahoval. Mám tu 1000 servítě, které jsem použil a jsem fakt rozbitý a se těším, jako si dám lieky a nadopujem se. Aha, takže používáš doping jako Lance Armstrong? Jo, určitě, jako onana. A? Ty hulváte jeden, počkej, to děláš kvůli tomu, aby tě podepsali do Barce, viď? No, je to jasný, jo. No, by som jim tam ukázal všetkým. De Jonga by som posadil. De Jong je král. Tak ale posadil by som. Já myslím Luke De Jonga, ale... Jaj. No, stejně by som ho posadil. Posadil De Jonga. Ne, já bych nechal hrát oba De Jongy. Hele, dobrý. Pro dnešek je to všechno. Loučíme se z nemocnice. Pozdravuje vás Dembele, hej, to máme odkázat. Já si. Dneska jsme si zahrali trochu na Dembeleho, takový Dembele podcast. A vidíme se zase příště, až budeme v kanceláři jako Mourinho. Ne v nemocnici jako Dembele. Pozdravujem. Pa. Pa.